Tak, v tomhle tom videu se jednalo o opravu strojku holícího Brown série 1. Jedná se o to, že nefunguje tadyhle ten stříhač dlouhých vousů. Trošku to ukážu. Připojím. A nevím, jestli to je vidět, ale když tam bych sem zastrčil v podstatě... Na běžný pohled to není vidět, že se to nehejbe, ale když sem cokoliv zastrčím, tak je vidět, že se to ani nechvěje. Že se to ani nechvěje, takže to nefunguje. No. Moje první hypotéza spočívala v tom, že se to nehýbe proto, že jak se to může mít vlastně v tekoucí vodě, tak tu mám hodně tvrdou vodu. A tady všude byl usazený vodní kámen. Ještě tady na straně je to trošku vidět. Tak jsem vlastně použil vroucí vodu octovou v rychovalné konvici. Několikrát jsem to v tom vymáčel, vysušil a zdá se, že to nefunguje. Takže problém zřejmě bude někde jinde. A na YouTube jsem objevil problém, že tam vypadává, že se tam vylamuje nějaký bodec. Takže druhá hypotéza je, že problém je mechanický. Nicméně jsem neobjevil na YouTube video, které by rozebíralo zrovna tenhle ten typ. Tak se tady o to pokusím. Tadyhle mi upadla ta druhá část takhle. Je to tam zřejmě v takovém vodotěsném obalu, ta elektronika. Tak to rovnou odendám. To vypadá v podstatě takhle. Můžeme sundat tu hlavu ochranou pouhým tažením a můžeme sundat i tenhle ten nůž, že ho otočím takhle. Takhle jsem ho otočil do téhle pozice a normálně ho vyndám, sundám. Tak, nůž vypadá takhle. Tak, tohle zase můžu, tohle nechám tady, tohle vysunu. V těch videích to dělají tak, že to tadyhle vyzvednou nějakýma kartama, ale tohle je dělané trošku jinak, takže uvažuji, že na to mají vliv buď to tyhle ty bodce, co jsou tady, a jsou vidět, je jich vidět čtyři, anebo možná tyhle ty bodce, kam bych narval malej šroubováček, ten je moc velký, tenhle ten. A je to prostě pokusomil. Ještě, jak vidím, tak by se mi hodil i na druhou stranu ještě jeden. No ale nic se neděje. Tadyhle ta pojezdová... Škoda, že jsem nenarvu tohleto, no. Kurník. Je to jedno, jak mám. Upst. Nevím, jak jinak. Nebo to tlačit při tom vysouvání nahoru. To se zdá, že nelze. Tak jako je to u těch vyšších sérií. Kdybych se mohl snažit to nějak nadzdvihnout. Se mně nedaří. Takže asi nezbyde nic jiného, než ten strojek celý rozmontovat.
A s tím, že jako může se podařit to nesmontovat a zjistit, jak to bylo teda smontováno.